Základní potraviny opět zdražují. Především cena masa šla skokově nahoru. Zatímco ještě před prázdninami se kilo kuřecích prsou dalo sehnat za ceny okolo 100 koruny, teď je stejné množství nejméně o polovinu dražší. Ceny rostly také u másla a mléčných výrobků. Překvapivě za to prý může olympiáda. Kuřecí, vepřové, ale i hovězí maso. V obchodech si nešlo nevšimnout výrazného zdražení. Prodejci jen zoufale kroutí hlavou, protože prý nejsou z dodavateli schopni vyjednat nižší ceny. Co šlo nahoru třeba v poslední době? Z masa všechno. To stálo třeba 106 korun, 109 a dneska je to 149, což je dost velký rozdíl. Těch kuřecích prsů? Ano. 217. Za kilo. Je to masakr. Léto vyšponovalo ceny o desítky procent. Především máslo se teď dostalo na 2 roky starou úroveň, kdy lámalo cenové rekordy. Dokonce i to nejobyčejnější máslo je teď za 60 korun a nejsou na něj žádné speciální akce. V létě je méně tukových složek v mléce, takže je potřeba více litrů vlastně mléka na to zpracování másla a smetana obecně přes léto velmi drahá. Třeba citrony jsou drahý jako prase. Je radši koupit prase než citrony. No to teda jo, asi. Předražené věci se snažím nekupovat, nicméně co zrovna máslo prostě potřebuju. My byli na dovolení, teď jsme se vrátili a drahý všechno, jak všechno. Tady je vidět, za kolik jsme nakupovali před půl rokem a za kolik vybrané potraviny nakoupíme dnes. Například ceny drůbeže prý vystřelily vzhůru z velmi nečekaného důvodu. To bylo dáno tím, že zásobovala řada chovatelů a zpracovatelů olympiádu. Takže tam samozřejmě byl nedostatek drůbežího masa. Na podzim se očekává sezónní zdražení ovoce a zeleniny. Mléko a mléčné výrobky by naopak mohly jít s cenou dolů. Martin Kočárek, Televize Nova. Vybrané základní potraviny skokově zdražují napříč celou Evropou. Nenaplňují se tak prognózy ekonomů, podle kterých měly ceny potraviny naopak klesat. Výhodnost nákupu jsme si sami ověřili. Například v Německu si připlatíme za maso a mléčné výrobky. Na Slovensku naopak za nákup stejných produktů ušetříte. Stejný řetězec, ale jiná země. Německo vždy platilo jako země zaslíbená pro nákupy potravin. Jenže to už nějakou dobu neplatí. Minimálně za nákup toho základního si připlatíme. Kuřecí prsa jsou v Německu výrazně dražší. Kilové balení stojí 250 korun. To jsou přitom ta nejlevnější, která v regálu seženete. V Česku je koupíte o skoro 70 korun levněji. Ve specializovaných obchodech s masem ušetříte i stovku. Identické máslo je tady ve stejném obchodě jsou 5 korun levnější, jinak i tady jsou másla velmi drahá. Druhé nejlevnější je už za 75 korun. Stejně jako u nás není na žádný z těchto produktů akční cenovka. Výrazné zdražení potvrzují také Češi, kteří za nákupy jezdí pravidelně. Všechno to šlo jako nahoru, i tady si potvrdím. Ovoce a zelenina vychází přibližně na stejné ceny jako u nás. Ušetřit se dá snad jen na cukrovinkách nebo některých uzeninách. Já tady koupím kilo párku, já nevím, za 6 euro a u nás kilo párku stojí přes 220 korun. Podobně vyšponované ceny jsme zjistili také v Rakousku. Kilo kuřecích prsou za 217 korun, vepřová kýta za 200 a máslo za 65 korun. Tak a tohle je za 2,59. Ušetřit se dá na Slovensku, tam se dají kuřecí prsa sehnat za 125 korun. Za tolik je momentálně v Česku nenabízí žádný prodejce. Máslo je sice v akci, ale i přesto je o 2 koruny dražší než u nás. Záverečný účet 73,50 za tento nákup. V Polsku je máslo sice za 45 korun, běžné kostky jsou tam ale menší než u nás. Ušetřit se dá na kuřecích prsou, která jsou v akci za 95 korun. Martin Kočárek, Televize Nova.